slyšícím. Je mi to luto, Michale. Není ti to líto, kdyby ti to bylo líto, tak to nedělá. To je pravda. Ti to líto. Není, není mi to líto, ano. Vole, ty vole, zase, vole, to je, zase to říkám vždycky. Jak mám dělat, ty vole, tlumočníka pro Nesu? To je jako kdybych koktal, když nemám vidět ruce. Dnes k nám do studia přijal pozvání český divadelní a filmový herec, pan Karel Zima. Karel Zima. Štěstí je krásná věc. Štěstí je krásná věc. A je tvůj život šťastný? Je tvůj život šťastný. Tak pokud mám pravidelný sex, tak jo. Pokud mám pravidelný sex. Kdo je Čenda? Čenda je vesnický chlapík. Jo, Čenda je normální. Chystáš se někam na dovolenou? Nebo byl jsi už někde? Dobře. Byl jsem. Chystáš se někam na dovolenou?